tamhle ten bude lepší. Odlep se! Kurva! Já to zvládnu. They're coming from that drop pod. Take it out. No, tak už vylez. Čau lidi, já vás tady dneska vítám u Bearout XCOM The Classification. A dneska budem pokračovat v tom, co jsem, kde jsem skončil. Skončil jsem zde, pořád tady chcípám. Už to točím asi po třetí, ale a máme deaktivovat, dostat se tady na tu letadlovou zbraň. Prostě deaktivovat, víš. A tenhle ten blbeček je strašně pomalej, mohl by mi dát taky něco. Ale on mě nic nedá. Já nevím ani, jestli mám granáty, ty vole, čím se vlastně vůbec házej. Mám granát. Nemám ani jeden granát, tak to je bomba. Ale ještě bych si mohl přebít, než tam půjdem. A dá se to uložit? Nedá se to uložit. Nevadí. It's locked. One of you needs to hotwire this thing. Jak hru mám nastavenou úplně na pol. Get this door open, agent. We'll cover you. Yes, sir. Na nové grafice. Tak. They're coming from that drop pod. Take it out. No, tak už vylez. Jeden dolů. Kam šel ten další? Druhý dolů snad. Ty vole, vás tam je? Working on. Hold your position, Barnes. No. Ty vole, teď mačkám shift. Zase jsem zmáčknul něco blbě. Kurva. Tak repec. Fuck. That's the last one. Nechápu, že je takhle blbě opočený. Moving to the AA gun. Copy. Shut down the cannon. Make your way to Dr. Weir and keep your eyes open for enemy reinforcements. Zaprdaný kapsle, no. Můžu použít povzdvižení. Nevím, proč musím ke dveřím, když panel je tady. Otevř. Get this door open, agent. We'll cover you. Yes, sir. Bych mohl možná zůstat tady, ale to by ho mohli zabít. They're coming from that drop pod. Take it out. Už poběž. Sorry, mířím strašně pomalu. Další. Nesmím jim dovolit, aby po mně hodili granát, což se strašně stalo, že jo, teďka. Rychle přebíjej. Počkej, kámo. Tebe si zdvihneme. No tak. Tak, přebíjej rychle. Už bych to mohl jakože dát, fakt. Kurva, já je nevidím. Je ten healer. Jo, tebe healovat nebude, co? Můžu už ho zdvihnout? Nemůžu. Tebe toho už nedáš, kámo. A já hodou. Nunchahuč, vole. No, tak se to nauč. Nebudeš mi tam, dělej. 5 vteřin! 5 vteřin, dělej, 0. No, super. Tebe. Jej. Ne, kam běžíš? Přebít. Ježíš, on ho healuje! Kámo. Teď nevím koho, ty vole. Kde seš? No, to je fajn. Já ho vůbec nevidím. Au, Weiss. Ty vole, poslední snad dva. Ready for orders. Walk it off. Dobře, dohýlujem se. Demet, dement, vole, já vím, že to je dement, vole.
Ty vole, a dost. Tak dělej, doby ho, ať ho nedohýluje. A teď seš tady sám, co? No, veliteli. Kam ses to schoval? Dobře. Lifting it. Seš prdeli, kam? Ty vole, já ho ještě netrefím. Došla mi munice. No to je taky dobrý. Čap. Dělej. Tak, snad je to všechno OK, ty vole. No nekecej, ty jsi to udělal. Já si střelím ještě do ty kapsle. No, možná, že bych si měl dojít pro tu brokovnici, co tamhle je v autě strčená. Což udělám. Já bych to šel rozbít. Ty vole, jsi zprostej. Kámo. Pojď, dělej za mnou, čím to bylo. Cover there. Get set up and cover. Moving out. No. Regroup, fellas. On my way back. Takže už můžem projít. A jak kdo neviděl předchozí díly, tak ať se podívá, protože jsme dostali nové věci. Máme tady ovládání, to vyzdvižení je vlastně kvůli ty rukavici a další věci budou, že budeme mít jejich high-tech hračky. To smrdí lidi, tohle smrdí. Nebude jen tak. Tohle je taky zavřený. No. Barnes, the AA gun is down. Copy that. I'm inbound. Good work, Carter. Hold your position until Barnes can get a visual on Dr. Weir. No time. We're moving on. I said wait for recon. We don't have time to waste. Damn it, Carter. Hold your position and... Looks like we lost connection. What a shame. Yeah, real shame. I'm gonna see if there's a way through the bank. I'll link up with you on the other side. Copy that. Be careful. A jinak hlavním cílem jste mohli vidět, nějakého toho doktora máme zachránit, protože on jediný aspoň něco trochu ví. Myslím o tyhle technologii, jestli se nepletu. Ale mně se to tady vůbec jakože nelíbí. Come on back, gentlemen. Regrouping. A jinak mi zemřel agent, to jste mohli vidět v předchozím díle. Nevím, jestli to byl čtvrtý, pátý. Pátý asi nebo šestý. Tady vůbec nic není. Žádný high-tech hračky. Je tady něco blika. Aha, tak nic. Tak pojď, dělej za mnou. Mělo by to být na full, ale na vzdálenost. Je to starší hra, jak se nedivte. Fuj ty vole, to je jak fekální. Víte, co myslím. Chodí vám to do septiku. What happened in here? The same thing that happened everywhere else. What difference would it make? Tak jo. Nemám hodiny, ale můžu se podívat. Takže 14:16. OK. Mohl bych se... Tebe se nezeptám na nic, ty, ale jakože pěkný, ne? Jestli chceš vybrat prachy, když tady je apokalypsa? No, to si kouká, jestli byl nabarvený nechty. Dobře, podíváme se tady dovnitř za ním, za nima, jestli tady vůbec něco je. Nemohl běhat, ale neběhá. Polospící. Oho. No, vypadá, že by polospala. Její vaginální, vulvální akce a reakce. Jsou asi taky polospící, ale to nevadí. Možná, že bych to mohl trošku kapánek zesvětlit. Grafické nastavení. Rozsah jasu. Trošku. Ještě klidněte na levou stranu, že klikne pro zobrazení jasu, dokud se nezobrazí logo sotva viditelné. Jo, dělám to dobře. Tak, zpátky, OK, a jdeme.
No, I mean, I'll meet what's going on here? Ain't got nothing to do with all of that. Sounds like survivors. Sick, can't you real see? Ones. They're not gonna listen to you, Dad. Hear him just fine, he's wrong, is all. We can't leave her. We got to get the hell out of here. Not without Sarah. Tady asi bude hovno. Nejde otevřít. Tak sem pojedeme nejspíš později. Ty ve se mi nepleť do cesty. A pokud slyšíte nějaký to vrzání, tak to není z mikrofonu nebo jakoby praskání, to je z mého stolu, když já se opřu, tak zavrže a zapraská, jak by se dalo říci. Ježíš Maria, tady je mini město si. Thank God. You men from the army? Nejsme. Přišli jsme a... Not exactly. But you got a platoon or something, right? You're here to fight back. Jsme tu jen my? There's no cavalry coming. Damn. I always heard stories about you special forces boys. But I never thought I'd... Listen. We need to get out of here. Takže, co si vyberem? Jak onemocněla? Řekněte mi něco o univerzitě, to mě nezajímá. Why didn't you leave with the others? We tried. When the shooting started, we tried. We were just lucky to find a place to hide. So you hid down here? With those things running around? Hell yeah, we hid. Safest place I could think of was a bank vault. I'm looking for a Dr. Weir at the university. Heard of him? Never heard of him. But I wouldn't hold out much hope. Campus got hit with some kind of bomb or something. Damn. Any survivors? I don't even know if it's still standing. What happened to her? Whatever got the other folks in town, got her too. We have a mission. You have to help us get out of here. You got something, don't you? Way out. Takže ne, nemůžeme vám pomoct, dobře, pomůžeme vám, ale s čím? Head back out the way we came in. The street's clear. Jsme přišli. Yes, sir, but what about Sarah? If she can't walk, you have to leave her. I'll have my man pick you up at the bridge and drop you outside of town. You're on your own from there. I understand. Thank you. God bless you. Y'all hear that? They gonna get us out of here. But Sarah... I know, Miss Kramer. But we can't take her with us. And this is our only chance to get out of this town. We'll come back for her. When it's all better. I don't know. See, I perdel, man. You ain't the type of man to take advice from somebody like me. But we got a chance to get out of here. I'm gonna take it, and so should you. Okay. It's our only chance. I'm not leaving her. Rose, listen to reason. Once we're out of the town, what then? Is there anywhere left to go? Once we're out of the town, what then? Is there anywhere left to go? I don't know what makes you people think we're any safer out there than we are here. A co ty? Ty si tady vypaluješ zobák? Ty jsi říkal, že když jsem tě nabíral, dělal jsem nábor, ty vole, že nejsi kuřák do prdele. No tak v té situaci dobrá. Takže co tady máme? Tamhle jsou asi náboje, nebo co to tam vidím? Vypadá to tady, jako kdyby to pochceli psi. Střelivo. Oh. Z Minecraftu spacák. Další střelivo. OK. Tady jsou nějaký jídla, všechno tyhle toto stihli jakože docela rychle do tohohle to natahat, do tyhle banky, aby, co ty, můžu s tebou promluvit, než tě vezmem ze záru. I've known her since she was just a little thing. To jsou, to má víc spaný tyhle tuška, má ty prsa, ne? Dobrá, nebudem se zdržovat a pokračujem dál. Nevím, proč tady míříš na zeď, ale dobrý. Barnes, we're through the bank. Run into any trouble down there?
Nothing we need to worry about. Understood. I left you a resupply near the barbershop. Hurá, už můžu utíkat. Šílený kadeřník. Tady je hustej. Jule, nemám tě zabít. Čekaj, po tobě taky. Polospící, budeš se mnou bavit. Hele. Počkej, to jsem zahodil. To nechci zaházovat. Brokovnice je dobrá, ale mám málo nábojů. Těhle ještě míň. No dobrá, jak si necháme toto. Co pak to tady je? Keep a sharp eye out for resupply crates. They are an opportunity for you to stock up on ammo and to swap out agents or equipment. Fakt jo? No tak to se teď hodí. Aktivovat. A vyměnit. Carter. Upravit agenta. Já bych chtěl spíš najmout, nebo aby mi sem dropli jednoho agenta. Zkušenosti zdraví, no asi ho budu muset nechat. Škat. Panel dovednosti. Tady teda. Koukám, že jsem... No, tak si nevyberem asi nic. No, počkat. Upravit ho. Schopnosti léčení, vyzdvižení, vybavení. Tříštivý granát, standardní batoh. Vybavit. Lol. A vybavit. Místo brokovnice. Střelací puška. Tam místo tyhle pistole vybavit. OK. Samopal, co bychom mohli dát místo samopalu. Pistole brokovnice. No to nic. Zpět. V schopnostech nemáme nic pořádně. Tady jsme dosáhli. A jo. Další dovednosti. Ale mohli bychom. Já mohl bych. O kravaťák, proč jsi bílej? Naši modrá by ti... Ježíš, to je teplůjský, ale ne. Moment. Tak děláme. Jseš propocený samozřejmě. Zpět. Ještě zkusíme převybavit tady toho agenta, protože to je šílený s ním. Standardní batoh vybavit. Nemáme asi lepší. M4 americké pušky. No, to je dobrý. No. Takže nic, zavřít. Tak, a můžeme jít dál. Moc toho tady teda nebylo na výběr. Main Street is blocked. Can you see another way to the campus? Ground's pretty torn up as you get near the university. Tady kurňa je. You're gonna have to go through that muck. Great. Wow. Čekat, čem mám míň? No tohle je sice dobrý. Ale já si asi vezmu tohle. Jo, tam má víc nábojů. Nemám muškohled, no nevadí. No, generation. Co pak to tady máme? Nepořádek, tak si ho prohlídneme. Must have been crowds of people fleeing the outsiders. You think any of them got away? Maybe. Not many. You think maybe they know about Dr. Weir? If they knew enough to infiltrate the military, they might know about him. Or at least his work. Co kdybych ho zkusil zabít? Tak asi skončí mise, co? Pořád hledáme a snažíme se zachránit toho doktora, který vlastně o něčem ví. No tak tyhle člověk si tady vezme. Máme granáty. Kamže to mám jít? Neukazuje. 37, 36, takže asi jsem doprava. Tudy dle.
to nejde. Počkej, já mám skočit do vody. Jo. Regroup, fellas. Yeah, I'm here. Další. No, my tady vyběhneme, takže to není problém. Si děláš prdel. Máme tady kontakt. Wow. Počkej. Já bych chtěl, abych prošel potichu. Ty vole, pojď sem. Keep your head down on it. Ready. Jak, kam mám jít? Tam, jo? Ty vole, toho nesejmu potichu. Teď je příležitost. Počkej. Sem, pojď. Doufám, že si ho někdo všimne. Cover there. On the move. In position. Enemies engaged! A je to v prdeli. Takže já ho vyzdvihnu, jo? Alley-oop! To nevadí. Ale druhý agent by mohl taky něco dělat, počkat. That's your target, it's mine! Počkat, cíl. Označit. Asi vem tohohle. Do prdele, už zase granát. Nevadí, to přežiju. Anča uč. Počkej, kde se má? Au! Au! Tyhle, to je moc pomalá zbraň. Víš co? Nažerte se, vole. Takže jo. Ježíš, zase tyhle šmejdi. Mám ještě granát. Tak se nauč. Počkej, já ti hned vylečím, nebo umřeš. Tak. Tohle zdvihnem, nebo... Jo. Tohle to nejde zdvihnout. To je škoda. Ty vole. Ještě abych ničil dva šmejdy. Super. Tak. Teď mu přikážem, aby zničil tohleto. Já si vezmu ten druhý cíl na starost. Ty šmejde! Pojď. Au, ty vole, tak to jsem si fakt naběh. Kde je ten druhej? Dobrý. To se docela podařilo, nemyslíte? Nějaký ty náboje tu nejsou, že ne? To bude možná tady nahoře. Ještě mi řekněte, že já musím otevřít další věž. Co pak to tady je? Je další deaktivace? Není? Proč jsem se nemohl kempnout tady? Abych rád dokončil toho doktora. Dobrá. Máme přebyto v tyhle zbraní, v tyhle taky. Tak otevřem dveře. Je, teď to trochu dropuje. Barnes, put me through to Falk. Where the hell have you been, Carter? I think I know what's happening. They're not destroying the place that they're attacking. They're setting something up. Interesting theory. What do they want with Rosemont? No idea. Maybe this doctor of yours can tell us. If he's still alive. Moment. Tohle se mi nelíbí. A já tam totiž zapnu to i vertikálně synchronizaci, nebo tak nějak pokročilé nastavení. Tak. To by mohlo být dobrý. Super. Zpět. Ty vole, nesekej to. Co to je za pindovinu? Najednou se to jebe. Jo. Takže já bych to tady pro dnešek ukončil, doufám, že se vám tento díl líbil a budeme pokračovat najít a odvést doktora Alana Weyera. Takže čau a děkuji, že jste se podívali až do konce.
A přijďte taky na stream, pozítří myslím, že nebo tak nějak, jestli to půjde, tak bude. Teď už je všechno v pořádku.